Čau, lidi, tady je Tno, já vás vítám u dalšího pokračování Zers Atari. Tak, dneska tady máme lovce duchů, jak jsem to měl uložený. Ta hudba je geniální. Mě YouTube určitě to zavře, tohle asi neprojde. To bude asi video, který nebude zpeněžený. No, uvidíme. Ta hudba je geniální, Ghostbusters. Pozor, to je i karaoke dokonce, to jsem si nikdy nevšiml. Ghostbusters. Rok hra z roku 1984, Activision. Tak jdeme na to. Ta hudba vlastně bude, myslím, celou dobu v té hře. Tak, výborně. Máme tady nějakou malunkatou informačku. Vlastně začíná to tím, že si založíme jakoby pobočku v městě. Franchise, ano, franchise velice oblíbené. A jak se bude jmenovat naše pobočka? Samozřejmě, no, se bude jmenovat naše pobočka. Tak, máme account, máme číslo z banky. To číslo z banky je, když jste tu hru dokončili, tak jste dostali bonus a dostali jste jakoby kód, který vám přidal peníze. Ale my ho nemáme. Nemáme. Takže začínáme se standardním kapitálem. Tu hru jsem nikdy nedohrál. Jo, máme 10 000, nebo kolik je to? Přeje nám hodně štěstí. Tak, tady si máme vybrat auto. Já nejoptimálnější je, když máte jen takhle málo peněz, to 1963. To je nejoptimálnější. To stejně navíc nemáte, krásný tohleto. Jak jsem říkal, lajkarský. Tak, naložíme si tam pár věcí, které jsou potřebné na duchy. Energy detektor, aby jsme viděli duchy. Velký marshmallowový senzor na Zulua. Tak, skočíme na stránku číslo 2. Tady si dáme odpadkový koš na duchy. Dáme si pasti. Tak, první mi tam kolik. Dáme si zhruba 2 pasti. To bude stačit. Zbytek když tak dovezem vždycky na základnu. A dáme si vysavač na duchy. Tak, super. Na trojce ještě tohleto, ale na to nemáme prachy, to stojí hrozně moc peněz. To stojí strašně, strašně moc peněz. To, když byste opravdu to dokončili a dostali jste z té prachy, z té banky, jinak prostě tohle je nereální si dát na auto. Tak jdeme na to. End. Úkol je jednoduchý. Máte takovouhle mapičku. A tamhle, jak bliká to ten domeček, tak němu jedeme. Neskřížili jsme cestu žádnému duchovi, proto ani teďka vysávat nebudeme, ale takový ty duši, jak tam šly ze strany, tak ty, když přejedete tu čáru, jakoby v Pac-Manovi, tak je můžete vysát. Tak, položíme jednu past, dáme panáčka jednoho sem, druhýho si dáme sem, tak, pustíme ty, a ten, co to bylo, ty už ani z toho filmu, pustíme ho dostat mezi tyhle dvě věci a pokusit se ho chytit, což se nám zrovna teď nepovedlo. No nic, omráčil nám jednoho člověka, lidí na světě jako bláznů, takže v pohodě. Tamhle jde klíčník, klíče dole, ty se musí dostat do toho baráku s tím Zulem, protože tam on má sídlo, tam je brána do jiných světů. A jedeme zatím na centrálu, my jsme si doplnili lidi. Zrostla hrozně city energie, až bude tak kolem tisícovky, tak ty duchové začnou lítat jak splašený a začne se objevovat velký marshmallowový Zul. Tak, lidi jsme doplnili, takže se nemusíme bát. A budeme čekat, že se nám někde objeví nová aktivita. Je blbý, že vždycky ten klíč a ta brána vlastně jedou od začátku. Ale teďka budeme moc vysát ducha po cestě. Půjdeme někam do prostředka, zhruba tady. Tak, výborně, duch vysátej. Tak, doufám, že se nám teďka bude dařit. Už by to chtělo chytit aspoň jednoho ducha. Já jsem i... Jo, dobrý, on tím proskočil, ale... Jenom si je opatrně. Někdy tím proleze prostě. Máme ho. Paráda. Jaký peníze jsme dostali za něj? 100 korun, myslím. 100 doláčů. Tak, nemusíme jezdit do základny, protože pasti máme 2. No, když to potom hrajete půl hodiny nebo 3/4, tak tu hudbu už nemáte moc rádi, ale... Na začátku je dobrá, když to slyšíte první 5 minut. Aktivita ve městě pořád zůstá, narůstá.
Nejhorší je, že se tam začne objevovat potom zubu a tak, tak vám pošlape barák a oni vám mu skoro všechny prachy. Takže díky tomu skončíte a nikdy jsem to nedohrál. To fakt, by to člověk snad nesměl udělat ani jednu chybu a chytit prostě všechny tyhle ty malinkatý duchy. Fakt se mi to nepovedlo nikdy dohrát. Uvidíme, kam se dostaneme teďka. Nějaká malá aktivita, nikdo nechce strašit nikde. Ne, dojdu snad vysát aspoň, ale se tady takhle objedem, všechny je vysajem, ještě tady toho tydýta. Stihli jsme jo? Stihli. Tak, jdeme vysávat. 541, myslím, že za chvilku budeme končit. Máme hrozně velkou aktivitu. Tak, jeden duch. Druhý duch, ještě se dojdem pro toho třetího, ten bude na straně. Tady je. Ne. Máme ho, super, máme ho, všechny jsme vysáli, škoda, že se za tyhle ty duchy nedostává peníze. To je prostě jen takový bonus, aby oni nechodili do toho sídla a nevytvářeli tam tu energii. Tak, sup, hoď mi tam jeden ten phaser, jdeme, stáhnět, tyve, on prošel zas. Výborně, máme ho. Kolik jsme dostali? Ty jsme dostali 600 za něj, to jde. Tak, dojedeme na základnu vyložit. Tak, noví lidi, svěží, vyspali se, jdou na noční. Kdyby ten klíč a klíčník chodili, tak se blíž dřív setkají, ale takhle doopravdy, když skočíte na tuhle základní obrazovku, jsou na straně, začínají tam. Ty duchové zůstávají na těch místech, kde byly, jo. Ale ty klíčníci se hejbou od začátku. Nikdy jsem nepřišel na to, jak vysát toho velkýho zula, co se tady objeví potom. Aspoň jednou vysem. Tak a jdem. Jak ty duchové takový ty před těma barákama jsou pořád stejný, vypadají takhle zeleně. Mění se akorát lokace, myslím, že tam je 5 baráků, tak 5 různých. Nějak je to pořád stejný. Tak, šup, šup, šup. Běž, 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 dobrý. Stáhnem. Ty krása, ten měl štěstí teda. Jeden parťák mrtvej. Blížíme se k tisícovce. Za chvilku budou ty duchové rychlejší a rychlejší. To je ale má dolipastr. Tak ty tady neprojdeš, pojďme se asi projet. Ty počkám, až budu kolem toho baráku Uzula. Teď se zasekne tadyhle ode mě. Tak to máme. Vedeme tadyhle, tadyhle. Zpátečka. Pojedeme na základ, musí teda podívat. Byla rychlost dneska. Pojďme, ještě jeden tady bude. To auto parkuje jinak samo, tohle to řídím teďka já. A vysávám, ale jinak to auto teďka už neřídím a to auto samo zastaví a zatočí. Máme málo peněz, ale tady straší dole. Třeba bychom tak v těch 10 000, pak by to možná šlo dohrát. Tak, máčkneme, pojď. Pojď. Výborně, 2500, jo, teď jsme dostali hodně peněz za něj. Musíme počkat, energie už je hodně velká ve městě, ale duchové chodí ještě pomalu docela. Takže takhle, když já je pořád chytám, tak se mi v životě ty klíče nespojí. No. No necháme prostě pár duchů dojít do toho. Zulovi. Do portálu. Jděte do prostředka klíči. A bráno.
Tak, tam skočí do toho baráku, zvýší se energie. Viděli jste, kolik to skočilo? Jeden duch tam přidá... Rozhodba stovku. Jeden duch tam přidává stovku. Tak, jenom se pojde nahoru. No pojď, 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 koučku, jsi tady připravený nějaký ceník. Tak musíme jít do toho, do centrály. Výborně. 4000. Třeba bych těch 10, ty 10 bych potřeboval. Neviděl jsem dole blika předtím, jedem na základnu. Jdem to vyložit, ale tady. Ale to ještě není tmavě fialový, takže tam ještě není. Zatím jenom se bojí, že tam začíná strašit. Tak, já tam přejdu, abyste viděli, že tam prostě duch nebude. Oni mají jenom podezření, že tam straší, jo? Je to prázdný. On se tam třeba objeví, ale až to bude tmavě fialový, teďka ještě ne. Ono asi správně by se teďka mělo jezdit kolem a teda to všechny duchy vysávat, aby se nedostávali do toho centrály. A měli jste hodně těch peněz, no. A už tam straším. Už tady je. Už se zjevil. Doma to rozházel a šel ven. Ty krásy, tak tohle kousek, vole. 1900. Hm, 2000. No necháme to, abyste viděli, jak sem přijde. Obrovský zůl. To byl náš velký marshmallownek. Já tady je zastavím, aby jsme si je vysáli asi. Ale úplně běžej už. Tak a jdu vysávat. Kde jste, kde jste, kde jste? Pojď, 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 pojď tatínkovi do vysavače. Tady je. Tak, nemáš kamaráda. To nestínem, to nestínem, to nestínem. Ty vejde nám tak. Nikdo tady není, protože jsme to věděli. Jsme jeli jenom se podívat pro duchy. Já to chvilku nechám, abyste viděli, jak naběhne potom do města a začne tady rozšlapávat ty budovy jako... Ale dole je. Zkusíme se vyhnout tamhle tomu Tyrítovi a dojedeme. Dojedeme si tady chytit ducha. Tak, výborně, máme ho. Ta energie, už vidíte, jak to jde rychle. 1600, už to prostě letí, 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 čím dál víc tady straší v tom městě. A my máme hrozně málo peněz. Pojď, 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 dobrý. Výborně, to byla rychlovka, pryč. 700 jsme dostali za ducha. Tady zase straší, ale není tam ještě duch venku. Ještě zbytečný tam je zemí. Tak 3000, už běhají úplně rychle ty duchové. Já to nechám proběhnout, ať má co nejvíc energie to město. Ale možná tam zajede nahoře brána. Zajede. Mně pak ty duchové se skupějí u jednoho baráku a ten celý rozmlátějí. To je už úplně páděj. Za chvilku tady bude někde Zulu. Běž, zajď tam. To je brutál, prostě nechytáme nic, za chvilku nás zavřou. Tady je, tady jsem nikdy nepochopil, co teď se má udělat. Marshmallow to byl obrovský rošlápnul. Zlej marshmallownek. A teď se podívejte, kolik se nám zůstalo na účtě, až tohle to odjede. 700 korun, jo? A oni řeknou, že takovouhle společnost už sponzorovat dál nebudou. No.
Nevím, jak zabít tohle marshmallowna. Máme detektor na marshmallowna, ale nevím, jak ho prostě zabít. Takže všichni jdou k Zulovi. A marshmallowna to tady rozšlapává, my máme 0 korun. Zničil nám už 3 bloky. No a za chvilku nám investoři napíšou, že s námi končí. Hele, klíč je tam v brance už. Já jednoho ducha zabrzdím. Tyjo, ta brána dneska neví, kudy má jít. Ještě jsem nikdy neviděl, aby tam byl dřív klíč, vždycky tam byla nahoře první ta brána. Vlastně jak tam dojdou, oni otevřou ten portál a... A už tam jde, už tam jde, už tam jde a my tam nejdem. Keymaster a Gatekeeper se spojili a Zulu ukončil tuhle hru. Máme málo peněz, banka s námi končí. Snad příště budeme mít větší štěstí. Takže díky lidi, jste se dívali a my se uvidíme příště. Takže mějte se krásně a mějte se krásně. Pa, pa.